Dobrý den, mé jméno je Jindřich Šaršon a do participativního rozpočtu jsem přihlásil projekt rekonstrukce ohniště v lomu svatého Josefa a vybudování dvou nových kryovacích míst. To ohniště je tady snad od nepaměti a jak můžete vidět, nevypadá úplně dobře, není moc reprezentativní. Já bych byl rád, aby symbolizovalo trošku Hořice, proto bych chtěl, aby tu vzniklo fakt hezký ohniště, třeba z pískovce udělaný a hezký posezení. Můj nápad je, že by tu vznikly dvě grilovací místa, relativně jednoduchý kovový gril a k tomu posezení třeba pro 10 lidí. Děkuju a budu rád, když budete hlasovat, že když se toto vybuduje, tak si toto užijou jak děti, tak dospělí a budeme z toho mít všichni velkou radost. Děkuju.